tomto okamžiku byl druhý dostih dnešního programu. Cena TRM rovina první kategorie na 1200 metrů odstartován. Výborně odstartovala Kobi, která se ujala vedení o délku dvě před nejbližšími soupeři. Těmi jsou Dariena Akbulat. Na čtvrté pozici vbíhá do lahvického oblouku Efli, dále v ostrém tempu na páté pozici na bariéře Hello Hobby. Na šesté potom následuje Benediction, na sedmou se posouvá Mikeš. V zadní části pole za Mikešem jsou to Neany Tomba s Aničkou, dále Master of Gold a polou zavírající Salin My Heart. Aktéři za polovinou lahovického oblouku do cíle 700 metrů, v čele dostihu je to Kobi, na druhé pozici Akbulat, na třetí Darien. Koni budou točit do finiše do závěrečné šestistovky. Stále v čele dostihu vítězka ceny jezdectví Kobi, za ní na druhé pozici zatím nezvítězivší Akbulat a také tříletý Darien. Dále potom na čtvrté pozici Efli, na páté je to potom vnějškem dvojice Benediction a Mikeš. Posledních 400 metrů do cíle, podle bariéry se tam snaží probít také Hello Hobby, teď se to hodně vyrovnává, Kobi stále v čele, ale útočí Darien, po bariéře jde Hello Hobby a z vnějšku přicházejí Anička s Benediction a také úplně vnějškem útočícím Master of Gold. Posledních 100 metrů do cíle Darione Hello Hobby. Ještě i Anička s Benediction, ale je to mezi Hello Hobbym a Darienem. Bude to Hello Hobby nebo Darien? Hello Hobby má převahu a Hello Hobby vítězí. Darien druhý, třetí Anička, čtvrtý buď Master of Gold a nebo Akbulat. To byl doběh dnešního druhého dostihu 13. ročníku ceny TRM, ve které se zatím neoficiálně naplno prosadil kun číslo 3, tedy opět startovní číslo 3 vítězné, tentokrát je měl pod sedlem kůň stáje Lokotrans Hello Hobby, v jehož sedle byl žokej Petr Foret.